Všechny tady vítám na festivalu Evolution. Budeme si povídat o kampani, která právě se snaží udělat nějaký pokrok v evoluci lidstva. My se snažíme vlastně o to informovat, že klecové chovy zvířat už patří do minulosti a vlastně bychom měli udělat ten krok v evoluci a přesunout se do 21. století a klecové chovy už opravdu nechat někde v muzeu, někde v knížkách o historii. Já bych ráda představila sebe a naše hosty. Jmenuji se Romana Šonková a zastupuji organizaci Compassion in World Farming. Je to mezinárodní organizace na ochranu hospodářských zvířat, která se snaží vlastně propagovat udržitelné způsoby hospodaření v zemědělství. A také vám velmi ráda představuju paní Janu Paulovou, která je tak velmi soucitná, že podporuje naši kampaň. Ona vlastně spojuje právě ten soucit pro lidi i pro zvířata, což je velmi vzácné. Proto jsme velmi rádi, že naši kampaň tímhle způsobem podporuje. A naše organizace na kampani spolupracuje také se Společností pro zvířata tady v České republice. A já bych vás ráda taky seznámila s její předsedkyní Ditou Michaličkovou. Naše kampaň je vlastně velmi ambiciózní, protože asi víte, že v podstatě všichni jíme živočišné potraviny, které jsou převážně vyrobené ve velkochovech. Málo kdo ale právě ví, co se zatím skrývá, protože tam se člověk normálně nedostane. Takže já vlastně na zahájení vlastně našeho povídání o kampani bych vám ukázala trošku ten velkochov zevnitř. Navštívili jsme velkochovy králíků, jedna která v celé Evropské unii, a tahle ta část se týká přímo České republiky, takže ačkoliv možná to ani nevíte, tak v České republice jsou miliony králíků chovány v těchto podmínkách. Takže teď jste viděli vlastně, k čemu my používáme ty průzkumy. To znamená, že my se snažíme o tom opravdu informovat veřejnost přes média. A zahájili jsme vlastně také celoevropskou petici, která má za cíl ukončit ty klecové velkochovy králíků. Už ji podepsalo téměř 600 tisíc lidí z celé Evropské unie a budeme ji příští měsíc předávat Radě evropských ministrů zemědělství v Lucemburku, až se sejdou. Takže opravdu ta petice má velký úspěch, je to vlastně naše nejúspěšnější petice až doposud. Doufáme, že vlastně Rada evropských ministrů rozhodne o tom, že skutečně v takových podmínkách není možno hospodářská zvířata dále chovat a že navrhnou legislativu, která jednak zakáže takový chov a vlastně stanoví nějaké minimální standardy, kde ty zvířata budou chovány v rozumných podmínkách. To znamená v neklecových chovech, kde mají více prostoru, přirozenější podmínky k životu i přirozenější krmení. A samozřejmě potom nám budou dávat i kvalitnější surovinu pro naše jídlo, protože to, co vlastně v čem ta zvířata žijí, tak se samozřejmě promítá i potom do toho finálního produktu. Slepičky prožijí ten život celý v takovéhle kleci. Takže to skutečně není nic nainscenovaného, takhle to opravdu je ta realita ve velkodrůbežárně. Možná jste si všimli, že tady máme i vystavené obrázky právě z těch klecových velkochovů, ale i z těch alternativ. Takže my právě nechceme jenom poukazovat na to, co je špatně, ale víme, že existují alternativy a snažíme se vlastně lidi informovat a nabízet jim možnost, jak se stravovat bez toho, aby vlastně ta zvířata trpěla a aby i oni do sebe vlastně dostávali potraviny ze zvířat, která určitě neprodukují ty nejkvalitnější potraviny. To je zvláštní, jak my lidi máme rádi klece. Uvězníme v nich pěkně svou mysl v klecích předsudků. Také naše bližní bychom si nejradši udrželi v klecích, abychom je měli jen a jen pro sebe. A v klecích vězníme jiné živé tvory, protože klece, ve kterých vězníme naši představivost, nám nedovolují najít jiné řešení. Když ale všechny tyhle klece otevřeme, prostor pro všechno, co náš život obohacuje, se nekonečně rozšíří.
pojďme už konečně někde začít. Já myslím, že tohle je opravdu krásný vyhlášení, který je velice inspirující. A já jsem strašně ráda, že se vás tady sešlo tolik, protože já vlastně, když to zrekapitulu, tak já jsem tady měla přednášku minulý rok o kampani a byla tady asi třetina lidí, takže je vidět, že opravdu evoluce funguje. A teď asi bych se zeptala na úvod paní Paulové, co jí vlastně na té naší kampani oslovilo, proč jí podporuje a případně i třeba, aby sama řekla, jak vlastně ona vyjadřuje tu svoji podporu v praktickém životě. No, dobré odpoledne, dobrý den. Já si myslím, že po tom, co jsme tady viděli, tak každý z nás, nebo ve většině z nás to zanechalo určitý velmi podobný emoce, velmi podobné pocity. A já mám třeba na rozdíl od vás tu možnost, jak si půjčit svůj obličej, kterým normálně vyjadřuju úplně jiné věci a je známý a profláknutý skrz třeba věci, za které úplně nejsem šťastná, ale prostě mě znáte, tak se třeba i ze zvědavosti na mě přijdete podívat a díky tomu se můžete dozvědět něco, co má smysl. Jo. Takže v tom považuji jako jedině svůj, to je jediný přínos, který já můžu tomu přinést. A abych mohla naplnit tu emoci podobnou, kterou máte asi vy všichni, protože když člověk má vztah k téhle přírodě, k tomu světu, v kterém žije, tak samozřejmě přemýšlí o tom, co my lidi s tím světem děláme. Já mám tu neuvěřitelnou možnost, že se mi teď jaksi už v té poslední fázi života jaksi dostalo té možnosti projet tu naší zeměkouli a dělám to velmi pečlivě a vlastně co vidělám, tak projezdím a vidím, jak se ta zeměkoule, jak je absolutně dokonalá, jak je ten, jak všechno na všechno navazuje, jak každý živý tvor je tady pro někoho dalšího. Jo. A že když my vlastně znásilníme jeden nějaký biologický druh, tak prostě ta planeta začne pokulhávat a těch druhů, to tady jsme jenom u králíčku, u slepic, ale tamhle vidíme prasátka, vidíme krávy, vidíme a až se samozřejmě dostaneme k lidem, že jo. Ale to je další téma pro jiný veletrh. A já si myslím, že prostě tohle mě samozřejmě těší, že můžu jakýmkoliv způsobem pomoci a že třeba vás napadne, já si myslím, že vy, co jste se tady sešli, tak jste už lidi, kteří už asi přemýšlíte o tom, proč vůbec takovouhle akci navštívit, takže pro vás tohle asi nebude úplně žádná velká novinka a nejspíš se připojíte k petici, která je tam u vchodu připravená, ale když to třeba nazdílíte na svých sociálních sítích, tak se o tom dozví plno lidí, kteří by vůbec sem nezavítali, vůbec nevědí, že existuje třeba podpora i takovýchhle vezbraných tvorů a třeba to v nich prostě něco způsobí a pohne se ten kamínek prostě někam dál. Dobrý den, zdravím vás všechny. Chtěla bych se zeptat na jednu věc, kolika procentní šance dáváte tomu, že uspějete na klíčových jednáních o klecových chovech, která se tady chystá? Je to samozřejmě dlouhodobá kampaň, takže je samozřejmě teď těžký to odhadnout. Pravda je, že opravdu prostě ta podpora se skutečně zvětšuje. Je to vidět, je to i vidět v tom, že teda skutečně to měřitelný nějaký indikátor, že vlastně tuhle tu petici nám podepsalo už 600 tisíc lidí. Je to asi v průběhu roka a asi čtvrt, takže to je vidět, že opravdu je to teda posun, protože dřív ty kampaně třeba podporovalo polovina lidí, takže je vidět, že prostě ta jako naléhavost těch témat opravdu stoupá a v podstatě můžu i použít argument z poslední doby. Minulý týden Evropská komise vydala novou zprávu o novém celoevropském průzkumu veřejného mínění. Možná někdo znáte, Eurobarometr se to jmenuje. A zase se ptali znovu po několika letech lidí v celé Evropské unii, opravdu v každém státě, jak jim záleží třeba právě na ochraně hospodářských zvířat.
a ty výsledky jsou úplně úžasné. My jsme opravdu nadšení, protože to opravdu pomůže našim kampaním, že my můžeme deklarovat, že to není jenom prostě pár příznivců našich organizací, ale opravdu jako široká veřejnost se začíná zajímat o podmínky hospodářských zvířat, protože to vyšlo, že vlastně v Unii je to 94% lidí skutečně jim záleží na ochraně hospodářských zvířat a v České republice to dokonce vyšlo na 95%. A pouze v podstatě v celé Unii jsou to, myslím, 2% lidí, kterým jakoby na tom vůbec nezáleží a v České republice jenom 1%. Takže skutečně si myslím, že to je jednoznačný jakoby pozitivní takový hnací motor těm našim kampaním. Nemůžu opravdu teda odpovědět přesně na vaši otázku, ale rozhodně ta šance je mnohem vyšší než před pár lety, bych řekla. A takže můžeme opravdu mít tu naději, že všechno se jakoby urychluje, že i v tom pozitivním, ale je to na nás, na všech. Je to prostě o tom, že nejenom to budeme mít jakoby ve svém srdci, ale že to budeme jako se snažit i šířit a předávat. Jak navrhujete teda alternativu toho chovu těch hospodářských zvířat? Případně jestli v České republice je to udržitelné v souvislosti s konzumací, s konzumací, konzumací živočišných produktů? Tak alternativy určitě existují, když samozřejmě v podstatě je takový převládající trend, že se říká, že vlastně to nejde jinak, že pokud bychom měli nějaké alternativní chovy, tak vlastně se všechno zdraží. Samozřejmě je nějaké přechodné období, kdyby byla potřeba nějaká podpora těch alternativ. Ale my si myslíme, že v podstatě pokud je to priorita pro nás, že prostě odmítáme už vlastně vyrábět potraviny tímhletím továrním způsobem a ze zvířat dělat skutečně jenom produkční jednotky a už na ně nekoukat jako na živé tvory, tak prostě si z toho uděláme prioritu. Tomu podřídíme třeba i vlastně ty politiky, protože myslím tím jakoby dokumenty. Protože samozřejmě se podporuje to, co jakoby je nějaký trend, kde je politická vůle něco podpořit a je tam vlastně i jako podpora veřejnosti. Takže zase je to na nás, když my vynaložíme dostatečný tlak na to, že opravdu tady je potřeba udělat velkou změnu, tak se to stane. Jsou na to různé nástroje. A v podstatě třeba u těch králíčků konkrétně některé státy už udělali pokrok, takže sice neexistuje žádná specifická legislativa na evropské úrovni, to je to, co my bychom tou peticí chtěli dosáhnout, tak ale oni na té národní úrovni už třeba zakázali holé klece. To je to, co jsme viděli v tom dokumentu, například v Holandsku. Není to krok úplně velký, ale jakoby rozhodně je to správným směrem. A dokonce v Belgii se postupně asi během 10 let mají ty klece úplně odstranit. Už na to mají vlastně zákon a už tam jsou vymyšlené vlastně technologie, které jsou sice velkovýrobní, dá se říct, ale vlastně dopřávají těm zvířatům mnohem větší prostor, nejsou tam ty klece, jsou to takzvané parkové systémy, kde mají zvířata obohacení, přírodní vlastně materiály, i třeba k okusování, k hraní, ke schovávání, protože prostě, co my jsme vlastně udělali s těmi hospodářskými zvířaty. My jsme je vlastně z těch, já nerada říkám farmy, protože to není český slovo, ale ono už se jakoby selský dvůr nebo něco vůbec nepoužívá. Bylo by hezký se k tomu vracet, rolník, to je skoro nadávka, takže trošku jsme i v tom jazyce udělali takový jakoby posun špatným směrem. Takže když teda použiju to slovo farmy, tak my bychom rádi, aby se ty zvířata zase vrátily na ty farmy, protože my jsme je vlastně z těch farem přestěhovali do těch továren. Proto my taky už to nazýváme vlastně tovární chovy, intenzivní velkochovy. Takže ty alternativy existují vlastně u každého druhu zvířat, protože tak, jak vlastně je to bohužel zatím jakoby paralelní vývoj, že tak, jak vlastně fungují ty velkovýrobní technologie, intenzivní, tak funguje a existuje i docela bohatý etologický výzkum, kde se vlastně prokazuje, nakolik ta zvířata jsou citlivá, nakolik jsou inteligentní, nakolik vlastně dokáží vnímat to svoje okolí. A samozřejmě, jak
už paní Pavlová říkala, příroda je geniální, zeměkoule je geniální, takže opravdu ta zvířata jsou dobrá v tom, v čem mají být dobrá, že králík skutečně umí být králíkem. Kráva je nejlepší stvoření, který umí být krávou, ale my jsme jim tuhle tu schopnost vlastně vzali. Takže jsme vlastně z těch slepiček, který se o sebe dokážou venku postarat, udělali ty chudinky v těch klecích, o kterých si bohužel už pak většina myslí, že vlastně nic nepotřebujou a že jsou úplně hloupí. Protože prostě v té kleci se samozřejmě nemůžou projevovat ani jinak. Takže se pak okusujou navzájem, oklovávají, chovají se stereotypně. Prostě pak má člověk pocit, že skutečně asi to není tvor nějak inteligentní, ale když ji pustíte a dáte jí tu šanci, aby se o sebe postarala, tak ona tu inteligenci projeví. Takže, jak říkám, alternativy existují, jde jenom o to, abychom my je žádali, abychom vytvořili poptávku právě po těch alternativních produktech z těch alternativních chovů. Že nejlepší je to, co my radíme, najít si vlastně farmáře, kteří skutečně respektují ta zvířata jako živé tvory, snaží se v podstatě tam zase nějaké přirozené procesy na té farmě i ctít, protože ono to jde ruku v ruce, samozřejmě rostlinná živočišná výroba. Zase, jazyk je špatný, mělo by se říkat pěstování rostlin, chov zvířat. Bychom se měli vrátit prostě k tomu, abychom nazývali i ty činnosti mnohem citlivějšími jmény, než tak, jak se to bohužel děje. My jsme si zvykli, že ta levná produkce je k dispozici a proto vlastně zbytečně kupujeme víc potravin, konkrétně toho živočišného původu, než bychom potřebovali, než je i zdrávo. Takže to samozřejmě jde ruku v ruce s tím, abychom snížili spotřebu vlastně těch živočišných potravin, tak abychom vlastně pomohli těm zvířatům, ale pomohli sobě a celé planetě, protože o tom asi není úplně dneska čas tak mluvit do hloubky, ale samozřejmě tyhle ty klecové velkochovy jsou součástí celé té mašinérie, celé té velkovýrobní produkce, která má neblahé dopady nejenom na welfare nebo životní pohodu těch zvířat jednotlivých, ale bohužel i na životní prostředí a na klimatické změny a podobně. Já bych ještě doplnila další alternativy, které existují. Samozřejmě zvířata jsou živí tvorové, takže se zaslouží úctu a určitě je dobré upouštět od konzumace živočišných potravin. Máme tady po revoluci už hafo let, takže už si myslím, že jsme k tomu dospěli. Dříve vlastně vegetarián, že jo, to málem si všichni mysleli, že to jsou, já nevím kdo, rodiče si mysleli, že ty děti, když chtěli být vegetariáni, nechtěli jíst a roztomilá zvířátka, že nepřežijou, že jo, umřeš, musíš jíst maso, tak to už jsme pokročili dál. Teď už je naprosto běžné, že jsou lidi vegani, je tady plno obchodů, plno restaurací, takže to je ta vlastně nejlepší alternativa, prostě přestat ta zvířata pojídat. A potom zbyde víc místa na ty dobré chovy ještě pro lidi, kteří třeba nepokročili ve svém osobním vývoji tak a trvá jim to díl, než dojdou k tomu, že zvířata nemusí pojídat, nebo prostě vůbec pro zvířata, která už byla namnožená, protože vlastně v těch zemědělských chovech ta zvířata se množí rychleji, než by vlastně se množila přirozeně v přírodě a podobně. Jo, že jo, ta prasnice má vlastně zelátka dvakrát za rok, průměr je 2,2 vrhy za rok, že jo, může to být těch zelat 25 až 30 za rok, což je úplně proti její přirozenosti, že jo, v přírodě má, já nevím, 7-8 těch zelátek jednou za rok, ta bachyně divoká. A obecně, že jo, krávy taky musí každý rok dávat to tele, aby dojily a pak co se děje s těma telatama, že jo, to se taky skoro ani neví, že pak končí různými způsoby, hned je usmrtí a kdo ví jak, nebo skončí ve výkrmech. Takže opravdu zásadní alternativa je upouštět od živočišných potravin. Sice, že jo, se říká, že jsme všežravci, ale jsme také homo sapiens, sapiens, že jo, lidi rozumí, takže vlastně můžeme používat hlavu a ten náš soucit a tu morálku a etiku, kterou máme v sobě, takhle použít vlastně. Nemusíme i živočišné potraviny, můžeme nahrazovat jinýma, že víme to tady všichni, že luštěniny a podobně. Takže to je to hlavní, zásadní. A
S chovem těch hospodářských zvířat souvisí i jejich přeprava na dlouhé vzdálenosti, takže když se omezí jejich chovy, tak vlastně se sníží velká hladina vůbec utrpení živých tvorů na té planetě. A celkově by to mohlo vést takovému jaksi zlepšení ovzduší u nás na té planetě, naší Země. Já jsem vás chtěla tamhle ještě přitáhnout vaši pozornost právě k seznamu věcí, které jsme tak si dovolili navrhnout, co by vlastně každý člověk mohl udělat. A v podstatě ta konzumace méně živočišních potravin, případně právě přejítí na vegetariánství, veganství. Ono je totiž těžké pojídat ty zvířata, pokud se tím člověk zabývá. Takže v podstatě my všichni samozřejmě maso nepojídáme. A do určité míry samozřejmě zase nechceme úplně tohleto zase prezentovat jako by jedinou možnost. Takže v podstatě naše kampaně vždycky mají různé způsoby, jak je podpořit, jak pro ta zvířata něco udělat. Protože si myslíme, že v podstatě každý jsme připravený na nějaký krok. A pokud zase bychom mluvili třeba jenom o veganství, tak v podstatě spoustu lidí odradí. Takže my samozřejmě tohleto považujeme za tu nejetičtější cestu. Je to prostě opravdu, pokud člověk chce sám mít čisté svědomí, chce žít v souladu s tím, jak to má sám nastaven, tak je to opravdu asi to nejlepší, protože bohužel těch alternativ není zase tolik z těch etických chovů. Takže pokud skutečně člověk nechce podporovat absolutně žádné utrpení, tak asi není úplně na výběr. Ale chápeme, že ne všichni znají všechny podrobnosti, a tak proto vlastně je tady celá škála možností. Už jakoby odmítáme ty argumenty, že to právě jinak nejde. Že se musí pořád jet v tom, jak jsme to viděli, ty klecové chovy podporovat a tak dále. Takže tam jako vidíme, že to je určitě už skutečně přežitek a že je to jenom výmluva. A bohužel je to tak, že člověk jako univerzálně je takový tvor, který vždycky mu dělají změny problém. Takže samozřejmě ten agribiznis, když to takhle nazvu, protože to tak bohužel je, je to prostě velký obchod, je v tom hodně peněz, je v tom dokonce spousta vlastně peněz z dotací, tak ten samozřejmě chce jet v tom, jak to má nastavené, beze změn. A proto vlastně máme takového velkého protihráče, který nám pořád bude tvrdit, že to je vlastně všechno v pořádku, máme nějakou legislativu a to stačí a je potřeba pořád produkovat to velké kvantum vlastně levných potravin. Když se potom ale podíváte, co se děje, tak třeba my jsme v podstatě měli tu králičí petici předávat už teď v pondělí Radě evropských ministrů a bohužel nás tam nemile překvapila zpráva, že zemědělci z celé Unie se sjedou a budou zase vlastně požadovat podporu jejich velkovýroby mléka a vepřového masa. Takže nám bylo doporučeno, abychom vlastně naši akci odsunuli, protože prostě zemědělci přijedou, budou mít 500 traktorů, budou tam dělat velký humbuk pro to, aby v podstatě dostali zase dotace na tyhle ty velkovýrobní způsoby produkce potravin. Vy tady mluvíte o vytváření tlaku na systém a na politiku a tak dále. Přitom zřejmě tady se jedná o naprogramování těch lidí, že jo? A pokud teda se mají přeprogramovat, tak to je dost náročný. Není lepší vsadit na budoucí generaci a orientovat se na změnu vzdělávacího systému, tedy aby už na školách se děti neučili o živočišní výrobě a aby pochopili, že jsou to cítící bytosti, ty zvířata, že jo? Že oni dneska už ani nejsou ve styku, všechno vidí na obrázcích, jednou za čas dojedou se podívat na nějakou biofarmu, kde ty zvířátky vidí veselý. Takže jestli by nebylo lepší se dívat do budoucnosti a co vy, jak vyvíjíte směrem tady ke vzdělávacímu systému? To mnozí víte ze škol, že tam je teď vlastně povinná ta ekologická výchova, že jo, a spousta škol je zapojená v různých ekologických programech a některý vždycky učitel na té škole je ekologický koordinátor. Tam pak vlastně záleží, jak se každá škola toho ujme.
a jaký programy pro ty žáky připraví. Pokud tam někde nablízku je organizace jakoby na ochranu zvířat nebo za práva zvířat, tak často ty organizace chodí do těch škol a dělají tam programy. Jo, my třeba působíme v pohraničí nebo tady v Praze, takže děláme takový program etické spotřebitelství, kde tohle všechno těm žákům ukazujeme a učitelům vysvětlujeme pořád. No. Ale těch organizací je málo a i ty školy tu ekologickou výchovu dělají různě, některé hodně, některé tak jakoby, aby se neřeklo jenom, že třeba vybírají nějaké recyklované věci, jo, a podobně. Já jsem ještě chtěla jenom říct o té podpoře veřejnosti. Ta je pro hospodářská zvířata klíčová. A nejen, aby jsme teď ty malé děti ve školách učili, ale i dospěláci jsou důležití. Protože například v roce 1997 bylo v EU odsouhlaseno, že zvířata jsou vůbec cítící bytosti. To tenkrát byly jenom zboží, prostě produkty. Takže teď už jsou cítící bytosti. To bylo v roce 1997 ohromná kampaň v EU, přes 1 000 000 podpisů. Zase podpora veřejnosti klíčová, ano. Pak vlastně v roce 2004 zakázaly se klece pro telata. Telata se držela v klecích na vítr, jo? Na západě a u nás taky občas. Potom další věc. Bylo zavedeno povinné značení, například teď alespoň vajec, podle způsobu chovu zvířat. Jo? Takže 0. Ekologický chov, takhle první číslo na tom vajíčku. 1. Volné chovy, 2. z hal, 3. z klecí. Takže zákazník může vybrat už podle způsobu chovu. Takže tím chci říct, že ta podpora veřejnosti je klíčová v každém prostě období, v každém věku. Možná ještě zdůrazním, že vlastně se tady bavíme o 700 milionech hospodářských zvířat, která jsou chována každoročně v Evropské unii. A vlastně většina z nich je právě v klecích. Takže zase se vracím k naší kampani. Já bych vás prosila, jestli jste ještě nepodepsali naši petici, abyste nás navštívili na stánku u vchodu do tohoto křídla levého. V podstatě tam máme 2 petice, jedna se týká přímo těch velkochovů králíků, to budeme teď předávat příští měsíc, a jedna je vlastně obecná, takže tam žádáme právě o vaši podporu, abychom mohli vlastně potom argumentovat tím, že skutečně tu kampaň podporuje velká řada lidí, že to není jenom opravdu pár jednotlivců z několika organizací. Ještě jsem vás teda v této souvislosti chtěla taky upozornit na to, že bohužel v podstatě neexistuje jiné poctivé značení než u těch vajec a i tam občas jsou zavádějící obrázky třeba na těch obalech. Takže to vlastně vypadá jako, že ty slepičky žijou v přirozeném prostředí. I když někde malými písmeny je tam pak napsáno, že třeba jsou to vejce nosnic v klecích. Ale nekoukejte na ty obrázky. Mě třeba velmi osobně rozčiluje obrázek na obalu mléka, kde vlastně je kravička s telátkem. To nevidíte, to prostě neexistuje. To je skutečně iluze, kterou v nás bohužel ty prodejci a výrobci se snaží vyvolat, že všechno je v pořádku, kupujte naše velkovýrobně vyrobené potraviny, takzvaně vypadají zdravě. Není to tak, protože té kravičce to telátko odeberou, abychom právě my mohli mít to mlíko. A na pastvinách v podstatě dojnice skoro nevidíte, kromě občas, pokud existuje nějaký ekologický chov v pohraničí, tak tam se pasou kravičky, ale jinak je prostě nevidíte. Takže nevěřte obrázkům na obalech potravin, opravdu přemýšlejte, odkud asi ty potraviny spíš pocházejí, a bohužel většina pořád jich pochází z těch buď klecových přímo velkochovů, anebo intenzivních velkochovů. My v podstatě teď i uvažujeme, že i ty kravičky v podstatě jsou chovány jakoby v takových klecích, protože oni dost často jsou dokonce i uvázaný ještě pořád celoročně, není to u nás zakázáno, bohužel, když my jsme se taky snažili tohleto, aby už zákonem nebylo možný. A i když jsou třeba na volno, tak mají takové prostě oddělené boxy a v podstatě taky stráví život na malém prostoru. Takže ta naše definice klece sice zatím je, že vlastně jsou to, dejme tomu, nějaké drátěné zábrany nebo vysloveně pletivo drátěné, ale v podstatě my jsme si ta zvířata skutečně zavřeli do těch malých prostorů, do těch přeplněných hal,
Takže pokud máte na výběr, prosím velice, snažte se hledat si ty alternativy, snažte se přemýšlet, jestli potřebujete skutečně tu potravinu, jestli je to pro vás vlastně to nejlepší, to nejzdravější. Pojídat vlastně potraviny tadyhle od těch zvířat, která neprožijí vůbec radostný život. Nemluvě o tom, jak potom právě trpí ještě při přepravě a samozřejmě porážka. Je problém veliký, protože používá se takový termín humánní porážka. Máte pocit, že porážka může být humánní? Je to samozřejmě odborný termín a my na to zase máme legislativu. Máme třeba povinné omračování. Je otázka, jak se to daří opravdu provádět. Musí být kvalifikovaný personál, dobře fungující omračovací přístroje. To je další věc. Takže prosím vás, přemýšlejte o tom, co jíte, co máte na talíři a jestli k tomu neexistuje teda nějaká soucitnější, bych řekla, alternativa. Já jenom bych vás chtěla poprosit, myslím, že vy všichni tady jste už humánně, soucitně smýšlející, tak vlastně nám nejvíc pomůže, když to budete rozšiřovat mezi své známé, přátelé, rodiny, ať vlastně podporují podpisy podobné kampaně, jako je ta naše a tu naši samozřejmě, protože to je opravdu klíčový. Vlastně ti úředníci v Evropské unii vlastně to berou jako hlavní argument, aby se tím potom opravdu zabývali. Takže za to i vám moc, moc děkuji za nás a za zvířata. A já bych se vás chtěla zeptat, prasata ve Velkochovech žijí přibližně 4-5 let, myslím ty prasnice, které slouží na rozmnožování těch selat. A ta selata na výkrm, ta žijí asi jenom 6 měsíců. A víte třeba, nebo určitě to znáte třeba z praxe, jak dlouho se může dožít prase, když je chováno jako prostě s úctou někde v dobrém prostoru nebo doma jako domácí mazlíček? Víte třeba někdo, jak až dlouho se může vlastně prase dožít? 15? No, je to i víc než 15, i třeba 20, 22 let. Takže to je opravdu veliký rozdíl a je třeba úžasné, že vlastně už tady i v Čechách, že lidé chovají doma prasata jako třeba své členy rodiny a podobně. To samé třeba, že jo, slepice mohou žít 7 a více let a podobně, takže opravdu to zemědělství je i takové, že ty živé tvory likviduje úplně hrozně moc. Já jenom můžu opakovat to, pošlete to dál, když budeme se živit něčím, co je pozitivní, tak my budeme pozitivní, budeme zdraví. Všichni jsme zasaženi různými civilizačními chorobami, ale to souvisí s tím, co tímhle otvorem do sebe strkáme a tím druhým vyhazujeme. A to špatné prostě bohužel v nás zůstává. Jo. Takže pojďme se, když se všichni nad tím budeme zamýšlet, co, koho jíme, čím se živíme, jak je to pozitivní, tak prostě to pozitivní v nás zůstane. A já naprosto v tohle věřím a prostě pošlete to dál. Doufáme, že jsme vás úplně nešokovali těmi ošklivými obrázky, ale že jste si z toho vzali vlastně to pozitivní. Děkujeme.